Příjemné letní ráno, 9. srpen roku 2006. Zvlněnou krajinou v okolí Slavkova na Brněnsku se právě proplétá dodávka bezpečnostní agentury s tříčlenou posádkou. V zabezpečeném prostoru převáží schránky, ve kterých jsou uloženy desítky milionů korun. Poklidnou jízdu, jakých už řidič zažil nepočítaně, ale nečekaně naruší osobní auto, které začne dodávku nebezpečně předjíždět. Spolujezdec mužům z ostrahy naznačí, aby zastavili, a na střechu auta přitom položí policejní maják. To už obě auta brzdí na úzkém odpočívadle v levotočivé zatáčce. Jenže když z osobního auta vystoupí dva policisté v uniformách, jeden z nich na kabinu dodávky namíří charakteristický tubus protitankového granátometu. My to dostali jako oznámení, že došlo k loupežnému přepadení. Tam vyjeli samozřejmě prvosledové hlídky. Hlídka, která byla nejblíž, dojeli na místo, zjistili první informace a my jsme se k tomu dostali zhruba do 2 hodin na krajském ředitelství, protože se zjistilo, že tam došlo k přepadení kurzovního vozu, takže tam jel klasický krajský výjezd ve složení vedoucí výjezdu, operativec, vyšetřovatel plus pracovníci OKTE, takže nás tam bylo, myslím, 14 nebo 16, protože co se neudělá první 3 dny, dá se říct, nebo týden, tak to se už neudělá nikdy. Jan Knibel z brněnské kriminálky si na srpnové ráno roku 2006 pamatuje velmi dobře, protože k nahlášenému loupežnému přepadení kurzovního vozu tehdy výjíždělo maximum policistů z kraje i z obvodů. Od 3 členů otřesené posádky přepadeného vozu se dozvěděli, že měli za sebou první zastávku ve Slavkově a projížděli serpentinami, když je v rychlosti předjelo auto a donutilo je zastavit a otevřít nákladový prostor. Další auto zatím nenápadně zastavilo za dodávkou. Jeden z těch pachatelů měl namířenou tu zbraň na ně, to RPGčko, tím je jakoby držel v šachu. A pak druhý měl jakoby řídit dopravu tam, dával pokytě vozidlům, ať pokračují dál. A třetí z pachatelů, ten tam přijel tím druhým autem, tak ten potom přeskládával jenom ty bedny s tou finanční hotovostí do toho třetího auta, do toho terénního vozidla. Byli tam 3 pachatele. Lupiči donutili muže z agentury vyhodit z vozu telefony a při odjezdu jim v kabině odpálili granát se slzným plynem. Přepadená posádka si pomoc přivolala díky projíždějícím autům. Vše znělo realisticky a brzy se zjistilo, že z auta zmizelo neuvěřitelných 77 milionů korun. Policie potřebovala znát všechny podrobnosti a posádka přepadené dodávky ochotně vypovídala. Vepředu v tom autě, tak tam seděli řidič a velitel vozu a pak tam byla ještě 3. osoba, která seděla vzadu, ta neviděla ven, ta seděla de facto takovým předpokojíku, jak bych to nazval, u těch peněz a k tomu otevření toho zadního prostoru, tak tomu museli dát pokyn zepředu, ten velitel toho vozu, takže ten mu řekl, ať to otevře a na ten jeho pokyn on to otevřel a otevřeli si ty dveře ze zadu. Množství podrobností o pachatelích i 2 autech, která je přepadla, uváděl především velitel vozu Robert H. A policii to dokonce sepsal na papír. Rovnou nám řekli, co se dělo a jakým způsobem, proč byli zastaveni, jak to tam probíhalo. Oni vyjížděli ze Slavkova, konec obce, tak si všiml ten velitel přepravy těch peněz, ten Robert, že je tam poblíž hřbitov a od toho hřbitova vyjíždí narychlo auto, které se zařadilo předně, před nima do těch serpentin a ty druhý serpentině, vole třetí, zastavilo a ten spolujezdec z toho auta na ně mával tím zastavovacím terčem, který používá policie a oni z toho důvodu zastavili, protože si mysleli, že zastavuje policie. Téměř 20členný tým kriminálky propátral auto, které převáželo peníze i každý centimetr okolí na místě přepadení. Další hledání probíhalo u nedalekého hřbitova, odkud první auto lupičů vyjíždělo. Tam se zajistili další stopy, otisky pneumatik jsme tam zajistili. Bylo tam spousta svědků, protože byl normální provoz. Oni to nezastavili provoz, takže tam jelo hodně lidí. Myslím, že těch aut tam jelo 5 nebo 6 a s každým se hovořilo. Takže s nima se dali dohromady i SPZky těch vozidel,
Většinou si to lidi nepamatovali celou, ale někdo založil začátek ty SPZ, někdo konec. A podařilo se nám ty SPZ ustanovit, ale bylo nám to takzvaně huby platné, protože ty SPZ si nebyly kradené. Uběhly týdny a policii se zatím podařilo nalézt odhozené prázdné kovové kufry od peněz, prověřit bezpečnostní agenturu i její zaměstnance a nejbližší kamarády a známé. Všichni měli alibi a důvěryhodný příběh. Přesto brněnská kriminálka zůstávala ve střehu, zvlášť v případě velitele vozu Roberta H. Pro státní zástupkyni Ludmilu Doležalovou to bylo období mnoha informací, zvratů a slepých uliček. V rámci toho prověřování se samozřejmě vytyčila verze jedna jako z prvních, že ti pachatelé spolupracovali s jedním z té osádky vozidla. Ta podezření se samozřejmě prověřovalo, v té době se vyslechlo přes 50 osob, možná i víc. On, ten Robert, byl skutečně aktivní, snažil se nám pomoct. Skutečně působil věrohodně, ale samozřejmě většinou ty pachatelé musí znát to prostředí, na který to spáchají. Takže on byl v hledáčku a je pravda, že ti další dva, ty jsme taky prověřovali samozřejmě, ale ti nám z toho vypadli hned. A toho Roberta jsme si všímali víc, protože jsme šli do jeho minulosti u té firmy bezpečnostní agentury, kde on pracoval, a on tam nebyl až tak bezúhonný. Jan Knibel se s brněnskou operativou ponořil do jeho minulosti a zjistil, že jeden z jeho předchozích zaměstnavatelů v Praze s ním ukončil spolupráci poté, co v rámci jeho služby při rozvozu peněz do bankomatů zmizely desítky tisíc korun. Byl podezřelý, že bankomaty naplnil a nechal je odemčené. Důkazy ale tehdy chyběly. Mohl být komplicem pachatelů v loupeži u Slavkova. Bylo uvažováno, že spolupracoval, protože tehdy se převáželo větší množství peněz, než bylo tehdy běžné. Těch 77 milionů bylo skutečně hodně, takže se dalo uvažovat, že to byl tip a že ta realizace toho typu, na ní se podílel i ten velitel toho vozu. Tehdy měl alibi, to alibi se prověřovalo a vyvráceno nebylo. Nutno říct, že nebylo dostatek informací natolik, aby bylo možno jednoznačně zahájit trestní stíhání. Nicméně to podezření tady existovalo. Prověřování týmu brněnské kriminálky trvalo měsíce a skončilo bez důkazů ve slepé uličce. Kriminalisté se ale k případu průběžně vraceli a naděje na dopadení pachatelů svitla po dlouhých 4 letech. Náhle totiž zmizel velitel vozu bezpečnostní agentury Robert H. Trvalo to několik roků, dostupné úkony už byly provedeny všechny. Později zase nějaké indicie vyplynuly na povrch, takže se zase pokračovalo v tom prověřování. Takže to bylo přerušování do roku 2010, kdy v březnu zmizel právě tento Robert. Takže jsme se okamžitě spojili s pátračema, který pro ní vyhlásili pátrání, a scháněli jsme informace, které oni mají, co jim řekli ty lidé. A ta jeho současná přítelkyně, nebo tehdejší v té době, tak ta oznámila, že ten Robert odjel za svýma kamarádama do obce Nedvědice a že si tam jel údajně vyřizovat něco ohledně financí. A to bylo zásadní, protože v souvislosti s tím jeho zmizením se zjistilo, že byl krátce po loupežném přepadení toho kurzovního vozu v březnu 2006, že byl krátce poté propuštěn z té bezpečnostní agentury a že nastoupil u jednoho z bývalých taky zaměstnanců této bezpečnostní agentury, a to byl Roman Dolíhal. Bratři Roman a Antonín Dolíhalovi byli bývalí policisté z brněnského obvodního oddělení a policie už je prověřovala po přepadení v roce 2006. Tehdy měli neprůstřelné alibi a s loupeží 77 milionů je spojovalo jen podezření policie. I tentokrát to vypadalo, že se zmizením svého zaměstnance nemají nic společného. Jan Knibel s kolegy z operativy ale zjistili, že Robert H. do jejich rozestavěného sídla na okraji obce Nedvědice v osudný večer skutečně přijel, ale s největší pravděpodobností odtud nikdy neodjel. Důkazy zatím chyběly a Dolíhalovi zůstávali v hledáčku brněnské kriminálky. O 3 měsíce později se ale události pohnuly nečekaným směrem. Romana i Antonína zadrželi kriminalisté nedaleko Prahy kvůli únosu a vydírání.
Bývalý kriminalista Tomáš Gregor si připomíná okamžiky, kdy bratři Dolíhalovi stáli na počátku své další zločinecké éry. Tam došlo k tomu, že oni ty bratři museli umíst člověka, který jim vlastně zpronevěřil část těch peněz z toho lupu z kurzovního vozidla. Oni vlastně mu část peněz poskytli v domnění pravděpodobně, že on jim je nějak zhodnotí nebo uschová a ten člověk prostě nějakým způsobem jim je nehodlal vrátit, takže ho unesli a policie tehdy vlastně je za ten únos začala trestně stíhat. Následně dokonce byli odsouzeni, aniž by někdo tušil, že se vlastně jednalo o motiv, kdy motivem byly peníze z toho uloupeného kurzovního vozidla. Tomáš Gregor tehdy pracoval na útvaru pro odhalování organizovaného zločinu. A když bratři Dolíhalovi po 3 letech opustili vězení, zjistil od informátora, že se doslova inspirovali Berdychovým gangem. Obklopili se zkušenými recidivisty a v uniformách policie začali přepadat bohaté podnikatele. My jsme tu skupinu vlastně začali rozpracovávat a zjistili jsme, že skutečně ta loupežná přepadení v policejních uniformách a Berdychův gang provádí. Zajímavé na tom bylo to, že paradoxně jedna z těch obětí v tom roce 2015 byl člověk, který ho 3x Berdychovci předtím přepadli. Vyšetřovatel Michal Hinek měl tehdy před sebou jeden z nejnáročnějších případů své kariéry, při kterém v policejní síti postupně uvízl celý gang. 3 loupežná přepadení se odehrála v Praze a Ústí nad Labem. Další policie zmařila a všechna probíhala podle stejného scénáře. Ve 4 hodiny najednou zvonek, bušení na vrata, pan poškozený otvírá, tam stojí 4 chlapy v černácích, označení policie, předkládají mu příkaz k domovní prohlídce, tvrdí, že vyšetřují legalizaci výnosu z trestné činnosti. Opět dobře vymyšlené, oni mu v podstatě říkali, že pokud jim otevře trezor a nějakým způsobem vydá ty finanční prostředky, který nabyl tou nějakou nelegální činností údajnou, tak, že to proběhne rychle, že nebudou nějak trápit děti, protože oni samozřejmě měli doma tehdy svoje děti plus nějaký děti ještě příbuzných po tom návratu z dovolený, takže nebude nikdo nějak nadmíru obtěžován. Takže oni se snažili maximálně spolupracovat a opět to končilo tím, že po tom, co získali finanční toho z toho trezoru, tak panu poškozenému řekli, že za nima přijede na nejbližší obvodní oddělení, kde samozřejmě na něj už nikdo nečekal, takže mu došlo, že se jedná o loupež. Tým kriminálky z Útvaru pro odhalování organizovaného zločinu pracoval s jasnými důkazy, ale bratři Dolíhalovi se ukázali jako tvrdí soupeři. Snaha usvědčit je z loupežného přepadení, při kterém si přišli na 77 milionů korun, vedla k propojení kriminálek a součástí plánu bylo i prokázání vraždy Roberta H., který v roce 2010 zmizel ze světa. Jeden ze členů gengu nakonec podlehl tlaku a nasměroval policii na Jiřího B., který se ukázal být klíčovým svědkem. Bratři Dolíhalové byli podezřelí z loupeže, dá se říci, záhy po tom spáchání. Kolegové z Brna na nich pracovali, dělali u nich několik domovních prohlídek, hledali u nich i tělo v různých těch jejich nemovitostech. Ale prostě se jim nedařilo to dotáhnout toho finále. Dokonce kopali i v tom Drásově, ale to tělo tam tehdy nenašli. Na jaře 2015 se policie do Drásova vrátila znovu. Tentokrát sebou měla i Jiřího B., který u výslechu kapituloval a potvrdil, že tělo kolegy z bezpečnostní agentury pomáhlo ukrýt na pozemku Romana Dolíhala. Do promlčení vraždy zbývalo jen pár dní a vyšetřovatel Michal Hinek doufal, že tentokrát bude tým kriminálek úspěšný. Jestli byste nám mohl říct, kam se máme přesunout, kam máme jet? Do Drásova. Jo, jaký se jedná pozemek teda? Čí to je pozemek? Měl by to být pozemek Romana Dolíhala. Tady za označením obce Drásov, tak bude sjezd vpravo a tam po pravé straně se ten pozemek nachází. A tady doprava. Takhle? Jo. Někde tady, jak je ten sloupek, tak asi já nevím, plus minus 3-4 metry okruh, jo, vzdálenost asi 1,5-2 metry od toho plotu. A zhruba tady v úrovni toho sloupku, jo? Tolerance nějaká podle vás na metry?
Já myslím, tak, takhle třeba tímhle směrem. Tak 2-3 metry. Protože se vědělo, že kolegové z Brna už tam kopali a nic nenašli, tak tam byli hasiči s takovým, říkali tomu povodňový bagr, a začali kopat někdy v 11 dopoledne. Do pozdních večerních hodin v březnu už byla tma, jsme neustále tělo nemohli najít, už jsme říkali, že to budeme muset přerušit a pokračovat další den, až teda teprve asi o 8:30, když bagr zahráb do jednoho místa, tak se vyvalil prostě obrovský zápach a pak jsme teda začali kopat my ručně a to tělo jsme opravdu někdy okolo 9:00 večer dostali ven. Co bylo pro mě zajímavé, že to tělo bylo uloženo v jílu a bylo natolik konzervované, že i po 5 letech od usmrcení toho poškozeného byly i hned patrné jakési fragmenty tetování, například na ramenou, jo, i po 5 letech v zemi. Zatímco Roman Dolíhal zprávu o nálezu těla přijal s ledovým klidem a mlčel, Antonín pochopil, že policie má konečně zásadní důkaz. Začal vypovídat. Od začátku popsal průběh loupežného přepadení a spolupracoval pak i při prověrkách výpovědi. U Slavkova ukázal, jak se v srpnu 2006 s dalším kumpánem připravovali na odbočce u hřbitova, kde měli dobrý výhled na silnici a čekali na zprávu, že dodávka s penězi vyjíždí. Kde jste měli to vozidlo zaparkované? To už přesně nemůžu říct, zřejmě tady někde, aby to nebylo vidět z té hlavní silnice. My jsme někdo odstavili vozidlo. Opatřili jsme ho jinýma registračníma značkama. Já jsem na zadní okno připevnil nápis policie a rovněž na tomto místě jsme se převlekli do policejních uniform. K ruce si prý připravili i policejní maják a maketu ručního protitankového granátometu. Prověrku výpovědi pozorně sledovala i státní zástupkyně Ludmila Doležalová. Způsob opuštění tohoto místa byl jaký? Způsob opuštění tohoto místa byl v podstatě hodně narychlo, protože jsme měli s mým bratrem spojení pomocí radiostanicí a nevím, zda byl nějaký problém, ale tu informaci, že vozidlo již výjíždí, jsme dostali na poslední chvíli, takže opravdu jsme dokončovali ještě nějaké oblíkání, urychleně jsme nasedli do vozidla a vyrazili jsme směrem k té hlavní silnici, potom doleva, kdy v podstatě už jsme viděli vozidlo té bezpečnostní agentury přijíždět tou první zatáčkou, takže ten odjezd byl velice narychlo. Dodávku se jim podařilo předjet. Vyběhli z auta ve falešných uniformách policie a donutili auto s miliony zastavit. Já jsem v tomhle okamžiku měl RPG. Do této chvíle z toho měl kde teda, nebo kde jste ho vzal? Z toho vozidla, při vystoupení z vozidla jsem si ho dal do ruky a při cestě tady k tomu vozidlu jsem si ho umístil na pravé rameno. To vozidlo dorazilo až ve chvíli, kdy už jste byl venku z vozu tady v těch místech a měl jste to RPG na rameni. Ano. Roman Dolíhal zastavil se svým autem hned za dodávkou s penězi a když bratr Antonín donutil posádku bezpečnostní agentury, kde byl jejich komplic jako velitel vozu, aby otevřeli zadní dveře, okamžitě začal peníze překládat do svého auta. Antonín pak posádce sebral mobily a zavřel je ve vykradeném vozu, kam vhodil granát se slzným plynem. V další prověrce výpovědi pak popsal, jak došlo k vraždě jejich komplice Roberta H. v jejich domě v Nedvědici. Potom můj bratr vstál během toho rozhovoru a procházel po místnosti doleva doprava, prostě volně se pohyboval, jo. Takže jako tady někde za těma stolama, nebo kde? Zatím od těch vstupních dveří dozadu několikrát tady prošel, jo. A v jedné chvíli jsem viděl bratra, jak v podstatě jde tam k té skříni a bere něco z těch policií. Že si Roman právě vzal do ruky elektrický paralyzér, zjistil Antonín až v okamžiku, kdy jeho bratr přistoupil ze zadu k sedícímu Robertovi a zasáhl. V podstatě po těch výbojích ten poškozený upadl na zem, jo, z té židla se zesunul. Takhle zhruba to může být ta poloha teda? Tak zhruba to mohlo být, že nohy směřovaly k těm vstupním dveřím. Mm-hmm. Tak a jestli byste dokázal říct, popsat nebo instruovat figuranta, jakou intenzitu má použít, nebo prostě zkuste to nějak popsat? Já nevím, nejsem schopen, prostě tahal proti sobě a... Trvalo to pár minut a paralyzovaný Antonín prý nedokázal bratra zastavit. Když bylo po všem, zhroutil se.
Vrah Roman Dolíhal si proto na pomoc s odklizením těla přivolal nic netušícího Jiřího B., se kterým tělo odvezl na stavební pozemek do Drásova. Druhý den odjel Roman Dolíhal na dovolenou. Přestože Roman Dolíhal vraždu kumpána popíral a vinu házel na bratra Antonína, jeho popis způsobu usmrcení neodpovídal nálezům soudního lékaře na mrtvém těle. Naopak Antonín začal vypovídat s pokorou a otevřeně. Vymyšlení to možná úplně špatně neměli, ale on jim do toho vstoupilo to, že podle výpovědi Antonína Dolíhala, oni samozřejmě získali tím lupem v tom roce 2006 77 milionů korun. Ale teď co s nima? Nemohli ty peníze pouštět někde moc okatě, nemohli si nějak začít žít na vysoké noze. Oni se rozhodli investovat, ale jak to tak bývá, zloděj okrad zloděje. A minimálně 200 osob, kterým oni peníze dali na investice, tak je prostě okradli řádově, ale o desítky milionů. Když pak jejich kumpán z loupeže a současný zaměstnanec Robert H. začal naléhat s požadavkem na vyplacení dalšího podílu, Roman Dolíhal se ho zbavil. V zápětí se rozhodl, že zpronevěřené peníze z loupeže dostane od člověka, kterému je svěřil, zpět po zlém. Osoba trestně stíhaná, podvodník, oni do něj v nějakým svým úmyslu investovali, on je o to obral. Oni se rozhodli ho unést, takže ho unesli zase do té Nedvědice, tam ho nějakým způsobem mučili, chtěli, aby ty peníze vydal. Pak ho i převáželi někde do Prahy a tomu poškozenému se tenkrát podařilo zkontaktovat policii. A kriminalisté ze správy hlavního města Prahy tenkrát bratry Dolíhalovi v červnu 2010 zadrželi a byli stíháni pro vydírání a ještě další trestnou činnost. Nakonec oba dva, jako bývalí policisté, netrestaní, ta trestná činnost byla natolik brutální v určitý osobě, že dostali 5 let na tvrdo, oba dva. Takže oni 3 měsíce po vraždě, kdy si tělo uložili v tom Drásově na pozemek, kde si mysleli, že z těch peněz něco postaví, tak 3 měsíce potom se oba dva ocitli ve vazbě v Praze. Peníze jim ale chyběly i po podmínečném propuštění na Vánoce roku 2013. A tak začaly přepadat bohaté podnikatele, které si vytipovali. V rámci těch 5 let výkonu trestu, respektive asi 2,5 nebo necelý 3 roky strávili, tak se seznámili opravdu s kriminálníkama. Paradoxní teda bylo, že to byli všichni kriminálníci tady od nás východních Čech, až na toho Černohorce. A prostě tam došlo k propojení echt kriminálníků s bývalými policisty a o to bylo asi nebezpečnější. Byl to gang se vším všudy, gang, který vlastně pracoval po území celé České republiky. Když si to vezmeme úhlopříčně přes celou republiku, od Ústí nad Labem až tady ke hranicím se Slovenskem v Praze a prostě byli nenasytní. Propojeným týmům policie se nakonec podařilo shromáždit celou řadu usvědčujících důkazů. Jan Knibel z brněnské kriminálky si z mnoha peripetií, které provázely vyšetřování, připomíná okamžiky bezprostředně po loupeži 77 milionů, kdy marně pátrali po vytipovaném autě pachatelů. V registru jich našli přesně 960. Z těch 960 aut jsme dokázali najít 955. 5 aut nám odjelo, některý do Kazachstánu, některý mezi tím bylo sežrotovaný. A ty pachatele, to jsme se dozvěděli až de facto po těch 8 letech, jsme věděli přesně. A my jsme to auto i fyzicky viděli, kterým to provedli, protože oni si ho půjčili od kamaráda a když mu ho vrátili, tak mu dali nový gumy. A když jsme to prověřovali, tak jsme zjistili, že tady jsou nový gumy, neodpovídá to tomu vzorku, který jsme hledali, takže nám tím sítem jakoby prošlo to auto. Státní zástupkyně Ludmila Doležalová zase nikdy nezapomene, jakými obstrukcemi ji zásobovala vůči postava celého gengu, bývalý policista Roman Dolíhal, který většinou odmítal vypovídat. To byly velmi arrogantní stížnosti, ta jeho podání, prostě ta suverenita z toho čišela. A přiznám, že mě to vždycky stálo teda docela dost, abych nějakým způsobem všechno vyargumentovala. Bylo to vyčerpávající. Vyčerpávající, ale nemyslím si, že bychom zase o to míň se soustředili na samotné vyšetřování. To finanční šetření samo o sobě bylo taky docela časově náročné, protože zmapovat jejich finanční příjmy nebylo taky jednoduché. A tohle všechno dohromady k tomu odsouzení bylo dostačující. A hlavně to podporovalo výpověď Antonína. Všechno, co řekl v zásadních bodech, odpovídalo dalším důkazům, které byly
opatřeny. Ukončeno to vyšetřování bylo v prosinci 2015, kdy ale ten půl rok jsem strávil tím, že jsem vlastně jezdil po celé republice. Mimochodem v té věci bylo vyslechnuto asi 55 svědků z různých koutů republiky. Byly samozřejmě vypracovány znalecké posudky ze všech možných oborů, kriminalistické expertízy. To vyšetřování dalo dost práce. Soudní proces probíhal v roce 2016 a členové gengu, kteří se na loupežných přepadeních zásadně podíleli, skončili ve vězení s tresty od 8 do 10 let. Bratři Dolíhalovi odešli od soudu se souhrnými tresty. Roman Dolíhal 32 let za Mřížemi a Antonín jako spolupracující osoba 15 let. Nepochybně by pokračovali, protože tou trestnou činností, vzhledem tomu, kolik jich bylo, tak nezískali nějakou horentní sumu. Bratři Dolíhalové se potřebovali po letech vězení zahojit finančně, potřebovali zase se dostat k penězům a když to se sumíruje, tak ta částka byla 800 tisíc a vlastně jich bylo 8, takže určitě by pokračovali, kdyby nedošlo k odhalení. Možná by tu trestnou činnost ještě více propracovali a obrovsky nebezpečný byla ta kombinace bývalých policistů, kteří měli zkušenost s vězením v kombinaci s tím, že do té party, do toho gengu si natáhli bývalí kriminálníky a to ne leci jaký, vrahy, loupežníky, nebezpečný.